Začátkem 70. let 20. století v československé televizi vyvstala potřeba obarvit přenosový park. Anglická firma Marconi v tu dobu právě začala nabízet svůj nový kamerový řetězec, označený jako Mark 8. A tak bylo v roce 1971 rozhodnuto o nákupu hned dvou přenosových vozů. O rok později skutečně dorazily dva autobusy Bedford, každý vybaven čtyřmi kamerami Marconi Mark 8. Konstruktéři Mark 8 skutečně předvedli hned několik parádních kousků. Jednalo se v podstatě o pět samostatných automatických funkcí, které v té době u kamer rozhodně nebyly běžné a technikům neuvěřitelným způsobem usnadňovaly jejich práci. Schválně, jestli je teďka dokážu vyjmenovat. Takže byla to rychlá diagnostika stavu celého řetězu ve formě kostiček zobrazených na výstupním monitoru, kde se hlídaly napětí a průchodnost všech signálových cest. Automatické seřízení kolmosti dopadu paprsku ve snímacích elektronkách, automatické krytí, automatická bílá a automatické průběžné dostavování poloh červeného a modrého rastru při snímání reálné scény. Co se týká provozní spolehlivosti, tak ta byla velmi slušná. Především v náročném prostředí televizních přenosů. Jednou se stalo, že kamera spadla z 3metrového praktikáblu, spadla na zem do trávy, kde zůstala ležet na boku. No a dělala přitom pořád obrázek. Možná jsem tady zbudil dojem, že se provozní ovládání kamery zúžilo na clonu a černou, ale není tomu tak, zábava byla vždycky. Třeba teďka odešlo přepínání šeďáků, přepínání filtrů. Dříve než se pustím do opravy kotouče filtrů, chci uvést na pravou míru jednu skutečnost. V úvodu jsem řekl, že Československá televize koupila dva markoňácký vozy. No, ale to není úplně přesné. Ty dva markoňácký vozy totiž byly tři. Teda takhle, nejdřív byly dva. A aby se jim vzájemně nemíchaly desky, tak se u prvního označili červenýma puntíkama a u druhého modrýma puntíkama. Počet puntíků potom oznamoval číslo kamery. Záhy se ale zjistilo, že dva vozy nejsou schopny pokrýt požadavky výroby a proto na Vánoce 1974 dorazil vůz třetí. A objevily se žluté puntíky. Nový podvozek už nebyl Bedford, ale byl to Sedan. A poháněl ho motor Perkins V8. Celá ta nádhera měřila 10 metrů a nevážila ani 14 tun. Na kamerách byl štítek Mark 8B, takže jsem pátral po nějakých rozdílech a na nic kloudného jsem nepřišel. Kromě přepracované desky napájení plumbikonu, která měla stranu spojů zalitou v silikonu, což ohromně ulehčovalo výměnu součástek, jsem na žádné velké rozdíly nepřišel. Sériová čísla, která po různu nacházím, odpovídají tomu, že bylo vyrobeno něco přes 400 kusů kamerových řetězů Mark 8. Tuto kapitolu, tuto vsuvku by se slušelo uzavřít informací o tom, jak dlouho markoňáky v Čechách vlastně sloužily. Odpovědí je tento nabídkový list z roku 1992, kdy jste si za 26 000 korun mohli najmout markoňácký přenosák, včetně sedmičlenné posádky. Vedoucím vozu byl pan Josef Prejzek. Poslední markoňák tedy sloužil opravdu dlouho a tuto skutečnost v jeho provozní knize mile ironicky okomentoval inženýr Miloš Endler. Teď ale zpátky do práce. Kotoučem filtrů jsem se ještě nikdy zabývat nemusel. Byla to věc, která vždycky fungovala bezvadně.
Vzadu na kameře je malý nenápadný otvůrek pro ruční nastavování filtrů, ale ani to nechodí. Horší je, že zezadu se k motorárně nedá dostat. Tam není způsob, jak tam proniknout. Takže zkusím sundat trafouš, jestli by to nešlo nějak zepředu, jestli by nešel třeba vyjmout ten optický blok, ale to taky moc nevidím. Prozatímní zjištění je, že motor s převodovkou nějak pracuje, je slyšet bzučení, ale kotouček filtrů se protáčí zcela volně. Asi bude někde něco povoleného, kdo ví. Zkouším alespoň funkci kamerové klapky, ta funguje tak, jak má. Začínám tušit, že tahle opravička rozhodně nebude zadarmo, takže vypínám řetěz a začínám rozmontovávat kameru. Objektiv už je venku, takže teď je na řadě horní kryt, hledáček, vrtule ostření a boční kryt, co je pod vrtulí. Musím si přiznat, že mi právě došly nápady. Trošku brzo, že jo? Takže beru knížku Marconi Manuál, hledám sekci optika a dívám se na výměna motoru kotouče filtrů. Hledám obrázek 398, tak snad se tu něco zajímavého dozví. Tyhle kresbičky jsou sice krásný, ale mně se teďka vůbec nelíbějí, protože výjmutí optického bloku snímací soustavy by znamenalo demontáž vychylovacích cívek. Tak to rozhodně dělat nebudem. Tak ještě prohlížím dokumentaci a vidím tady druhou variantu, a sice demontáž elektroniky kamery. To je taky hezká prácička, protože se kamera vlastně rozdělí na dvě půlky, ale myslím si, že to bude určitě snadnější, než dolovat ven samotnou snímací soustavu. Pod převodovkou ostření, kterou teďka dávám pryč, se nachází domeček dělícího hranolu. Hranol nevyrobil nikdo jiný než Renk Precision Industries. Dávám pryč kamerové zesilovače, zelený a modrý. Ne, že by to bylo nezbytně nutné, ale nechci riskovat jejich poškození při manipulaci s rámem kamery. Otvírám vanu elektroniky. Některé karty teďka budou muset ven, abych se dostal ke šroubům, které drží rám kamery na základní plošině. Mělo by to být všeho všudy 5 šroubů. Blbě se k ním sice může, ale zase jich není moc. I červený kamerový zesilovač musí ven a nesmím zapomenout odpojit vychylovací cívky. Ještě je tu jeden takový konektor, ke kterému se ale vůbec nemůže, naštěstí není nijak přišroubovaný, ale za to má hodně pinů. No, tak po kratším boji jsem ho odpojil a teďka můžu už začít uvolňovat kameru, už ji můžu začít půlit. Chce to trošku grif, nebát se, zároveň si počínat opatrně a jemně. No a myslím si, že kamera v tuto chvíli už je vejpůl. Kamera jako celek, sestavená i s objektivem, není žádný pírko. No rozhodně to má přes 35 nebo víc. Ale když se to rozloží, no tak tohleto šásko elektrický, to je jenom kus hliníku, pár plechů, to neváží vůbec nic. Nejtěžší na tom všem bude tuhá základna, snímací soustava, ty vychylovačky, pak samozřejmě objektiv. To, co zbylo na stole, je základní deska, dělící hranol a tři vychylovačky se snímacíma elektronkama.
půvab tohodle uložení elektronek, tohodle řešení, je v požadavku maximální úspory, maximálního využití místa. Cenou za takové uspořádání je poměrně složitý a komplikovaný dělící hranol. To ale není nic, s čím by si v Rank Precision neporadili. Tenhle barvodělící hranol umí ještě jednu vtipnost. A sice když se zaklapkuje kamera, tak na té klapce z druhé strany je zrcátko a je možno z vestavěného projektůrku promítnout do optické osy obrázek testovacího diapozitivu, testovacího obrazce. A tento hranol, tento malý klenot optiky se skromně skrývá uprostřed této sestavy. Teď už je ale na čase obrátit svoji pozornost k tomu, no, proč jsem to vlastně původně rozebíral. Ano, k motorku ovládajícího kotouček filtru. Je tu vidět motůrek, je tu vidět kolečko s vačkou, která spíná dva mikrospínače a vytváří tak čtyři kombinace pro čtyři polohy kotouče, pro čtyři filtry. To je věc, která je každému jasná, ale stejně to teďka nefunguje a nevím zatím proč. Musím sundat ještě držák kamerového zesilovače pro červenou barvu, abych se dostal ke zbytku mechaniky. Tady je ozubený převod a tady musí být chyba. Jinde už to být nemůže, protože jedna osička to je kotouček filtrů, druhá osička to je kolečko s vačkou snímající polohu. Nemůžu si pomoct, ale jak na to koukám, tak se mi zdá, že těm ozubeným kolečkům chybí červík. Chybí červíky dokonce. Takže jdu nějaký ulovit a zkusím ho tam dát, jestli bude nějaká změna. V této chvíli napětí položím již tradiční odtažitou otázku. Je to test pro filmové znalce. V kterém filmu se jedna z postav ptá, a co to vlastně proklouzává? Kdo uhodne, dostane nějakou cenu, třeba snímací elektronku Plumbicon tady z toho Markoňáka. No vyšeptalou samozřejmě. Výsledkem experimentu je, že červíky tam nejsou potřeba, protože tam jsou ještě takové miniaturní osičky, miniaturní nejtky, takže červík vracím tam, kde jsem ho ukradl a už jdu najisto, protože jinde už to bejt nemůže. Musí to bejt tady v tom vačkovém kolečku, který se bude protáčet. Z toho, že jsem našel místo, kde je chyba, mám radost. Z toho, že mi teďka ty distanční válečky popadají i s podložkama do koberce a pak to tam budu muset mordovat zpátky, z toho už mám radost menší. Ale zkusím si dát pozor a snad to nějak dopadne. Teďka je to zase trošku napínavý, ale ne tolik, protože když za to vezmu, tak mi to zůstane v ruce. No, pochopitelně. Takže jsem to ani nemusel sundavat, stačilo se podívat, kde to má červík a utáhnout ho ve správný poloze, teda tu vačku utáhnout ve správný poloze. Nicméně aspoň takhle můžu provést kontrolu soustrojí, teď to tam nasadím zpátky, červík pořádně dotáhnu a tím bude oprava hotova. Kotouček s filtry už se pěkně točí, teď je potřeba ještě nastavit správně to časování, tu vačku, tak aby jednotlivé filtry skutečně odpovídaly poloze přepínače. Marconi manuál nám říká, že pro filtr 0, pro neutrální filtr, je potřeba, aby oba dva mikrosviče byly sepnuté. Takže nastavím ručně zmíněný filtr, dám tam vačku tak, aby oba dva mikrosviče byly spolehlivě sepnuté, pořádně utáhnu a budu doufat, že už kvůli takovýhle ptákovině nebudu tu kameru muset nikdy půlit. Předposledním krokem je sestavení celého aparátu do původního stavu, a posledním krokem
bude odzkoušení. Takže vezmeme to trošku rychlejc. Zborka je hotová, takže nezbývá, než otestovat, jestli se oprava povedla. A spíš než to, tak jestli při rozborce a zborce nedošlo k nějakému dalšímu poškození kamery. Kotouček filtrů se točí, krásně se nastavuje podle ovládacího přepínače, takže zatím všechny důvody ke spokojenosti. Teďka se vystaví filtr číslo 2, no paráda. Tohle je destička, která má řízení motoru na starosti. Nikdo si s tím nekomplikoval život. Motor se zkrátka točí do té doby, dokavať nesouhlasí signál z polohových switchů se signály z dekodérů povelu. Celá akce končí přesně tak, jak začala. Nasadit hledák, nasadit vrchní kryt, připevnit transfokátor a zkusit udělat obrázek. Protože kamera utrpěla určité mechanické otřesy, bude potřeba spustit automatický proces nastavení krytí. Za chvíli to bude v pořádku a obrázek půjde zase vysílat. Tím končí ukázka jednoho televizního zařízení, které spatřilo světlo světa před 50 lety a od té doby pak sloužilo celých 20 let. Přenosové vozy Marconi byly skutečnými vlajkovými loděmi Československé televize až někdy do poloviny 80. let. Byly oblíbeny jak techniky, tak programovými pracovníky. A důkazem této popularity je, že poslední vůz byl vyřazen z ostrého provozu někdy v roce 1993. Do dnešní doby se naštěstí dochovalo hned několik kamerových řetězů Mark 8. Všechny jsou v provozním stavu a to díky tomu, že jsou v rukou nadšených sběratelů, kteří jsou zase v rukou nadšených svých manželek. Jo, to je takový systém. A to je vlastně všecko. Děkuji za pozornost a příště nashledanou.